Deník Moje noviny. Premiéru pohádky Kocor v botách uvedlo v pátek 12. října kladenské divadlo Lampion. Režisér Pavel Polák, hudebník David Rotr a scénograf Jaroslav Milfajt připravili s kladenskými herci pohádku s příběhem o lásce a chytrém kocourovi. Pohádka se smutným začátkem a dobrým koncem diváky potěší svou barevností, důvtipem i mistrným vedením loutek. Tatínku, svatba bude! Kde pak si můj milej celý den toulal? S holkama klávosil a víno. Počátkem října začalo kladenské divadlo Lampion uvádět také pohádku Červená Karkulka. Klasický příběh byl režisérem Ondřejem Lážňovským obohacen o hru dětí a pohled do Vlkova království. Scénu a loutky vytvořila Petra Vykoukalová. Večerní premiéru tohoto představení můžete zhlédnout 9. listopadu v 18 hodin. Deník Moje noviny.